Zdravím všechny nějaký děvačky, mé jméno je Agenták a já vás dneska vítám u druhého dílu na naší ultra mega super galaktickou vesmírno něco hru Black Hole. Nebudu to zdržovat a vrhneme se teda rovnou do hry. Minule jsme skončili vlastně v tady tom pátém levelu, neboli malý pramen. Dokončil jsem to na všechny tři, jak si můžete jistě všimnout. A to nejenom tady to jediný, ale ještě ostatní vlastně zbytek, tady to čtvrtý a třetí, druhý, první. Vylepšil jsem si u všech úplně hodně čas, úplně extrémně moc jsem si vylepšil. A tak, a já to nebudu zdržovat a vrhneme se teda do dalšího šestého. Tady to bylo těsný. Jinak... se také zaměřit na pořádný průzkum okolí. Nikdy nevíš, co entita může nabídnout za překvapení. Třeba najdeme nějakou relikvi, nebo něco ultraceného. Myslím si, že nějaký suvenýr by jistě přišel vhod. No to teda, nicméně, ježiš, já nevím skákat tady, ne, počkejte, já jsem chtěl nějak ještě se, počkejte, tady to vede někam dolů určitě, já jsem chtěl pro tu černou skřínku, kterou jsme vlastně mohli vidět v minulém díle. Napsali jste mi, protože já jsem se vás ptal, jestli chcete titulky a vy jste je chtěli, takže tady je máte, já doufám, že jste spokojený a půjdeme si tak kouknout do šestého ze všech stran. Doufíme, že to nějak dáme, uvidíme, no. Skvěle, daří se, tohle je šachmat. Promiň, trochu jsem se zapomněla. Nemyslel jsi, doufám, že mluvím k tobě, že ne? Ne. Já tady hrají sama se sebou lodní bitvy. Aha, no tak to je fakt super, jinak, co, jak to teda sakra, počkej, aj tady to, aj to. Takhle to teda nemá bejt. Tak a nějak, jak jsem teda říkal, tak jsem si vylepšil časy, protože, já tam nevyskočím, protože když vlastně komentujete to video, tak samozřejmě logicky, že se nemůžete tolik soustředit, tak když to hrajete normálně. Máš virtuálních kamarádů, abys věděl, máš taky nějaké kamarády? Ano, mám virtuální kamarády a mám i kamarádky, ale představ si tohle. Ne, tady to sebrat nemůžeme, takže počkej, můžeš vyskočit, jo, semka může, na. Ok, ale tady to se nám vůbec nedáří a už se to začíná vážně docela stěžovat, což je celkem špatný. Pro vás je to dobrá zpráva, pro mě je to sakra špatná zpráva, protože já bych nerad si roztřískal klávesnici a bohu ví co všechno. Ok, takže teďka počkejte, já se bojím tady. Jak to děláme teď? Teď tam nemůžu skočit, tak jak to mám asi udělat? Ne. Faninka Sally, která mi i napsala, myslím, že je to právě s tím rageováním. Takže to zatím ten začátek byl lehkej, jo? Přiznávám, ten byl sakra lehkej. Ale teď, v tomhle šestém levelu, už to sakra přichází, ale já věřím, že to překonám do těch 5 minut, doufám. Teďka bych teoreticky mohli odejít, ale že jste to vy, já pro vás, dobře, tak ještě ne, pro vás tady udělám, to pokusím se všechny 4, ale jak mám sakra přeskočit, dost, tak, tu blbou lávu, hele. Opatrně spadni. Yes! Sice mám jenom dvě, ale udělám čas a ten si potom vylepším, že to vůbec neřeším. Takže dáme pánové, teďka to nejspíš budeme muset skočit sem. Počkej, ale jak to... Počkej, ne. Tak, semka. Skoč. Ne. Já se tak bojím teďka. Ty vole, ty neumíš skákat! Dost. Ne. Tady to by nešlo. Já jsem klidný člověk, já vám to tady krásně projdu úplně jednoduše. Dobře, tak nejednoduše, když to teda chcete, nevím kolik já jsem umřel. Jestli to někdo počítá. Wow, tak to velký respekt, protože tady budu umírat tolikrát, že bude hnusný. Takže nicméně, skoč semka. Semka, řekne to na tuhle plošinu. Hej, tohle mi trolí. Dobrý, stop, dobrý. Teďka... Nice. Jak to sakra mám udělat teďka? Aha, ok, tak. Dobře, jak to bylo lehčí, co si myslel. Nicméně teďka semka. Jo, teďka se jdeme pro tam ten horní, tady tenhle ten. No, pokud nějaké kamarády máš, tak jim musíš lézt pěkně na nervy. Jako vážně. A jako... Ne! Víte co, dáme pánové, kašu na to, tady na to nemáme. Jdeme na, do sedmého levelu a jo, do sedmého levelu. Tady to si budu vylepšovat potom full screen. Nula? Opravdu?
OK, tak já si dám ještě jedno, protože proč sakra ne? OK, jsme tady zase. Bravo, Adame. Bravo. Ne, udělal jsem úplnou blbost. Ne. Je to jedno, jak to pojedeme postupně, nepostupně, to je úplně jedno, hlavně jak získáme všechny. No, to je super, to už jsem slyšel, nevadí, nemusíš mi to říkat. No, jo, mám kamarád. Ty. Oh. Ne, tady to nepotřebuje, potřebuji tady to. Skoč sem na... Já jsem nevěřil tomu, že bych nikdy mohl hned v takhle ve druhém partu už takhle sprostě nadávat, za to se fakt omlouvám, ale... Filo. Jestli tady tu hru někdy dokončím, ty krásu, já budu tak úplně nejšťastnější člověk na světě. To fakt, to takhle mě ještě nikdo neviděl. Opatrně. Nice, kamaráde, nice. A počkej, jak to mám udělat teďka? Ne, spadni. Nice. Skoč si. Ne. Výborně. Zatím se nám to daří úplně úžasně. Načas teďka kašlu, jak už jsem říkal několikrát, budu si ho vylepšovat potom off screenu. Jo, super, tady už jsme slyšeli, nebo třeba to slyšet znova. Tady to bylo těsný. Počkej, jak mám teďka skákat? Takhle? Počkejte. Ne, takhle ne. Jo, takhle. Ne, takhle, přesně tak. Poslední nám dáme, panu, chybí. Poslední. Nice, máme ho, splněný levelo. Minuta čtyři zaokrouhlíme. Ale je hlavní, jsme to dokázali, to je opravdu hlavní, nevím, kolik dlouho mi to trvalo, doufám, přes 10 minut určitě, já to se stříhám určitě, takže to bude o hodně kratší. Nicméně, já si teďka nejsem, počkej, semka. Nice, jo, a takhle se možná dostaneme k té černé skřínce, jasný, jo, máme ji, já jsem říkal, že to je někde takhle blízko, tak, co tady máme teda? Paměťový blok C1, část 1. Vážená komise, máme problém a domnívám se, že velmi závažný. Ano, to tedy máme. Pokud jsou vaše výpočty správné, musíme se jich zbavit přesně, jak předpověděla ta vaše... Deuriel, říká mi Deuriel. Umělá inteligence, která umí předpovídat budoucnost. Pokud jsou ta data správná, čemu se mi nechce ale věřit, v celém vesmíru by natropili ohromné množství škod. S vaším svolením bychom se jich mohli zbavit navždy. Tak vy máte plán? O ano, je to zcela bezpečné a nikomu se nic nestane. Musíme to hodně zvážit. Pokud by tahle mise vznikla, musela by být pod kontrolou. Celé národy by se musely spojit a vyřešit to ve společném zájmu. Vezměte si času, kolik potřebujete. Ale 6. června 2121 se to stane. A my musíme být připraveni. Konec záznamu. Výborně, už si vzpomínám. Tohle je záznam z doby, kdy ještě žádná mise pro uzavírání černých děr nebyla. Třeba, když toho nalezneme více, odhalí se nám veškerá tajemství. To je možný a dozvěděli jsme se tady fakt super věci. Bravo, Adame, bravo. Takže vlastně někdo už předpověděl, nějaká ta Dauriel, umělá inteligence, předpověděl, že my ztroskotáme. Proč nám to sakra neřekli dřív? Nebo jsem to doufám, že jste to dobře pochopil, protože jestli ne, tak se o to omlouvám, ale doufám, že to takhle bylo. Jsme tady, aktivuj, nice. Tunel nebo propast, to se mi nelíbí ani jedno, popravdě. Tak, co nás bude čekat tady? Musím říct si, že si vedeš skvěle. Snad tě rozveselý zvuk, který jsem našla v základních složkách mého operačního systému. Ty jo, tam... Úplně tě to odrovnalo, že? Vy lidé jste tak prostá stvoření. Jakmile vás někdo pochválí, hned se vám pracuje líp. To teda... Já už jsem zapomněl, co jsem chtěl říct, no to je jedno, každopádně zkusím to teda... Ne, jak to mám? No dobře, půjdeme takhle rovně normálně. Jo, tady máme jedno, nice. Tak, úroveň splněná. Teďka bychom zase teoreticky mohli odejít, ale zase aby to video nebylo úplně o ničem. Tak tohle bylo těsný jak něco, to musíte uznat sami. Tohle se prostě nestává každému. OK, pohodě. Takže vlastně teďka by nám mohl teoreticky stačit jeden, ale já chci vlastně získat vždycky v tom videu rovnou co největší počet, i když to vlastně bude brát hodně času. To mi ještě můžete napsat do komentářů, jestli chcete, aby jsem se vlastně snažil o jeden či víc, a potom neskočím, co to se burdy, že jo. Jsou to prostě kuličky, budem tomu říkat kuličky, jednoduše česky. A můžete mi to teda napsat do... Já to neudělám ten level. Můžeme to teda udělat, že...
buď jedno nebo víc můžeme napsat do komentářů, jestli chcete, aby jsem se na video přímo snažil, anebo stačí jeden, aby jsme to rychleji prošli, ale i tak prostě ta zábava tady bude i tak a budu se rageovat i tak, aby jsem vůbec získal ten jeden. OK, každopádně teďka mě napadá jedna věc a doufám, že to vyjde. Tohle nebyl ten plán, popravdě. Počítala jsem a zjistila, že bys za určitých okolností skutečně mohl zachránit celou posádku. Vypadá to, že i někdo jako roznašeč kávy by mohl dostat v životě šanci udělat něco mimořádného. To seš teda hodná, že mi i věříš s těma svýma propočtama, víte co jo? Ne, já jsem chtěl odejít, ale neudělám to pro vás, protože mám vás rád. Já vím, jste rádi úplně, ne, nejste to jedno. Kurňa, já to prostě neudělám ten level. No, to máš pravdu, že to asi radši přepočítáš, co já si taky myslím, no, protože já jsem to přepočítal už vlastně na začátku tady toho videa. V klidu, naštval jsem se v tady videu jednou. Teďka se už víckrát nenaštu, přísahám. A jestli jo, tak nevím co udělám, nebudu to teďka přemýšlet. Ale dokážu aspoň dělat víc misí než tady ty dvě jenom. Doufám, protože bych se chtěl dostat dál a dál. A co nejrychleji. Proč tam musí být ta jedna jediná láva na tom jednom jediném blbém políčku? Můžete mi to někdo z vás vysvětlit? Ne? Tak dobře, no tak já se tomu budu se nějak vysvětlit sám asi. OK, tak tady máme další kuličku. Tak, no, tady si přeskočíme nahoru, tady už to už nic známe, protože já už to jedu po milionkrát. Ne, dobře, tak nevím, přebereme pár dnů, no to je jedno. Tak, druhá kulička, tohle bychom měli, krásný čas, když se bude stejně lepšo. Jak to, že si to nepřeskočil? Můžeš mi to vysvět... Ne, dost, kašlu na to, dáme panové, já na tohle nemám, já vám chci ukázat co nejvíc týhle hry. A proto si vezmeme tady jednu kuličku. Offscreenu si to zase uděláme jednoduše, já si vylepším ten čas, zase vám to řeknu. A budeme všichni spokojeni. Jo, ten časový rekord se počítám už 4, já už jsem už se chtěl zarazit, sice jsem se zarazil, ale i tak. Jakýsi signál, volání o pomoc. Opravdu? Poslouchej. Toto je nouzové volání. Selassie! To nám teda pomohl. Kdyby řekl, že je na souřadnici AB34 6BQO9, udělal by lépe. Amatér. To je teda amatér, jaký amatéry Slovák? Ne, toto řekl už Martin Rota, omlouvám se. Že jaký Slovák se může dostat do vesmíru, žádný. OK, tak teď to by stačilo, nějak, řekl, že je teda Selassie v nějakém tunelu. A tady máme aquapark, OK. A půjdeme si vždycky vidím zaplovat. O gravitačních deskách, že ano? Jo? Jedná se o nějaké zvláštní gravitační pole, které se zde vytvořilo po tom, co havarovala, drž se, tohle je nečekané, naše loď. Wow. Zde se rozbil přístroj, kterým jsme uzavírali černé díry a otočil to tu na ruby. Takže vytvořil několik set tisíc vesmírů a okamžiků v jednu chvíli. Jsme entita v entitě, která přežila zhroucení sama do sebe. Doslova dechberoucí masakr. Takže jsme na entitě. Kdybych plácala nesmysly, tak mě klidně zastav. My si tak skvěle rozumíme. Já chci zabít, prosím, prosím. Doufám, že se mi to někdy povede zabít tu umělou inteligenci. Teď se to někdy zabítlo, to je jedno. Jestli dáme tady ten level, ty krásu, já budu tak spokojený. Ale až tak hnusně spokojený. Jak to sakra... Jak to mám udělat? Počkej, takhle se můžu odrazit. Ne, dobře. Ne. Ta se musím odrazit potom tam od horečka. Jasný. Takže ne, neskákej dolů. Kámo, pojď semka, výborně. A teďka, tam mám ještě u lávy, jasně, proč ne? Ne, dobře, tak tady to byl pěkný fail. OK, pokus číslo 2, teďka se na to musí povést. Really? Já tam nedoskočím? Já musím ještě nadskočit, ještě nad 100? To je jako vážně. Proč já hraju tuhle hru? Nevím, proč fakt to hraju, takže dobře, teďka se na to povede. Ne, dost, jdeme se snažit o jinou kuličku, protože já tady na to nemám. Pojď se to, ne, přestaň plavat v té vodě a věnuj se taky skákání, protože jsi přece nosič kafe a relay. Já nevyskočím ani tady ten stupínek, to je na tom to nejhorší, dámy a pánové, to je fakt úplně nejhorší. Já chci poradit, dámy a pánové, já chci zlatýho bludišťáka, aby jsme mi poradili, počkej, tady to půjde. Dobře, tak aby to nešlo. Nicméně jsme tady, tak to nemůžeme využít, protože... Dobře, skoč sem. Tohle by se...
Hele, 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 tohle půjde, tohle půjde. Skoč semka nahoru a přes vodu nemůže. To, ne, ne, mám, jo, už, takže máme jeden, máme, nice, máme jeden, pokusíme se o druhej, až si to nedáme, tak odcházíme z tady toho levelu a budu spokojený i tak. Tak, tady máme, ne, já to nemůžu skočit, ale jo, tady to půjde, tady, ne, nepůjde to, počkejte. To musím to nějak skočit, ne, jak to uděláme? Napadá vás někoho něco, protože mě, ne, dobře, takhle ne. Můžu skočit, ne, nahoru taky nemůžu skočit. Tady to tady asi těžko se budu, protože to bych hned umřel. Jo, jasný, počkejte, tady to vyskočit. Dobře, tak to jsem skočil až moc špatně. Takže skoč takhle, ne, to neudělám. 3 minuty už jedu tady tu misi. Opravdu, tady ten level, opravdu, to nemyslíte vážně, jak to mám teďka jako udělat. Já, počkej, kde byla ta deska, to, ne, to je jenom, je, tady je jedna jediná deska, opravdu, to, jak to mám udělat? Poradíte mi někdo, protože já fakt nevím. Počkej, tady, jo, tady jsou ty druhý vlastně, dobrý, pojď. Jsme tady, to je hlavní, já mám, teďka se, hele, rozeběhni se. To, ne, počkej, já budu muset nějak využít tady to, tady tím úplně, hop, ne, úplně, hop. Jasný, já už vím, jak to mám udělat. Musíme se vlastně, ne, to neuvidíte, když vám to ukazuju. takže jsem to aspoň zkusil, to je jedno. Ale prostě se musím odrazit tady, potom skočit na tamtu a odrazit se, vyskočit se na tu vodu a vystoupit na tamten stupínek, takže. Dobře, tak tady to nám nevyšlo. Ale víc vyskočit, agentaku, neboli nosiči kafe, proč se nesnažíš trochu víc? Povedzte mi, jako to mám urobiť. Tam ne, slovenčinu ne, fakt ne, toto mi fakt nejde, kašlu na to. Jak to mám udělat? Ne, to jsem skočil úplně špatně. Ne, to taky opět úplně špatně jako vždycky. Ne, to ještě pokaždý špatně. Já neumím, jak jsem to mohl předtím skočit? Hop! A nahoru! Nahoru? Nemůžeš se třeba nějak ponořit, kamaráde? Nemůžeš, jo, to je jenom. Ne. Poslední 2 pokusy dáme, pánové, a potom jdeme na další level, protože už 5 minut hrajeme jeden blbej level. Tak hop a pojď. Yes, jo, nikdy jsem měl větší radost z toho, že jsem vyskočil z vody na takovýhle stupínek, nikdy. Tak tady to nerozdechám, takže teďka se na to nepovede, tak okamžitě odcházím z tady toho levelu, už ho nechci nikdy vidět. Bohužel v offscreenu ještě uvidím hodněkrát, ale to neřešte teďka vy na video. Teďka přichází osudná chvíle. Jdeme na to. Hop. Ty vole, ty neumíš skákat, jak jsi to asi mohl minout? Ne, počkej, já mám vyhrát, no. Jej! Dobře, tak tady to bylo předčasně, jsem se neradoval, nebo spíš rageoval, to neřešte. Takže, hop. Ne, stejně to není skočit, tak jak to mám se skočit, počkejte, pojďte mi. Ne, počkej, skoč normálně, hodně. Jak? Jak to mám udělat? Mám to, my musíme skočit tady ten, co je pod náma, jasný. Ne, dobře, tak ne, já to zdávám. Víte co, sejdeme se u, až vyjdeme z tady toho levelu jednoduše. Hasta la vista, baby, neboli 7. level nebo 8. level, já už fakt nevím, ale už nechci vidět, bohužel ho skrinu, jsem říkal tě, bohužel uvidím. Ale teď se s tebou musím rozloučit, bohužel. Zjistila jsem, že Selburny nám budou na 2 věci, pokud nezískáme také náhradní součástky. Potřebujeme jich 6. Seznam ti zobrazím na obrazovce PDA. Je to jednoduché. Chytač atomových neutrálních částic. ARCH DEP AŽNO rádiový přijímač. Vyrovnávač negativních vln. Zážehový regulátor. Ukazatel izotopních polí. A zlatý čip. Pokud je najdeme, budeme moci nastartovat loď a odletět. Musím ale říct, že jsou velmi vzácné. Jsou to poslední součástky svého druhu. Ale neber to jako nátlak. Ne, vůbec, tak proč mi to v tom případě teda říkala, můžeš mi to říct? Opravdu se byl... Jo, počkej, že my se... máme se vrátit, nebo máme jít semka? Žená skřínka někde poblíž zase. Počkej, já ji chci zkusit najít. Co tam dělá ta láva, můžete mi to vysvětlit? Ne, počkej, tady to, kde jsem přišel. To nejde skočit, tak já prostě musím jít do láva nebo led 9. levelu, to je fakt super. Když bychom našli všechny ztracené součástky, tak bychom mohli zkusit obnovit spojení se Zemí. Aha, ne, se Zemí se o to nespojíme, nepočítej s tím. Tak škoda, no. Ale mohli bychom kontaktovat posádku.
To jo, posádku bychom možná mohli. Ach, ne, ne, ty jsi vážně naivka. Ani posádku ne. Gravitační pole tu ruší všechen pozemsky vyvolaný signál dlouhých vln. Cítím ve tvých skocích jistou dávku naděje i beznaděje. Jen tak dál. Budu i nadále udržovat tvou mysl a tělo v kondici. Jsme nerozlučná dvojka. Jako Bonnie a Clyde. Pejsek a kočička, když vařili dort. Jako Jeníček a Maženka při hledání perníkové chaloupky. Budu raději šetřit baterkou a sklapnu. Jo, to bys byla fakt hodná. Můžete mi vysvětlit, co je sakra tohle za level? Je, teď je extrémně velká, jak se asi přes to mám dostat, ale nic na to nemůžu skákat, tak vidím. Jako, vážně na to nemůžu skákat, dobrý, můžu, ale můžu takhle, jenom takhle na to skákat. Nicméně, no, takže tak mi to je úplně k ničemu vlastně, když si to tak vemete. No, takže dobře, ale proč se semka chtěl dostat, je protože mi to úplně... Já tak nesnáším led, dámy a pánové, tomu byste nevěřili, jak ho nesnáším od téhle chvíle. Tohle nechcete, tohle nikdy nechcete. Odraž se a ne, on tam neskočí prostě, protože se mu prostě nechce. Protože víte proč? Proč by se mu taky chtělo skákat tomu nosiči kafe? Přece nechci zachránit tu posádku, protože mu všichni tam... Opravdu? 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 Protože mu tam všichni samozřejmě nadávali, takže proč by mu sakra měl? Nebo všichni spíš ten kapitán, nebo to spíš Auriel blba! Ty ne... Dost. Tady ten level dáme, panové, tady ten level a ne. Pokud teď jo, jestli tady ten level někdy, jestli budu mít jeden celburn, tak to budu úplně největší jasný. Dost. Tady to nebude, dáme, panové, tady to nebude. Nebude to časem, hlavně offscreenu, já se tak netěším, na offscreen, já se tak netěším. Musím vám říkat, jaký jsem dneska den, jsem přišel ze školy. Koukal jsem se na pár videí, hlavně na Vendaldeo speciál za 20 000 a zjistil jsem, že bylo na Praze 5, neboli to bydlím teďka já. Ten čupák byl na Praze 5 a neřekl mi to. No umíte si to představit, já teda rozhodně ne, nicméně mě to vyprávění nějak funguje. Yes! Úroveň splněna, to je hlavní, to jsem chtěl slyšet. Díky moc, dám panové, jsem rád, že jste při mě stáli, jsem úplně neuvěřitelně šťastný. Ale akorát, počkej, všechny ty selbrony jsou jenom na tom jedno. Tady je další šupák. Počkej, skočil, umíš se přeskočit? To si děláš stranu, že jo? Že si děláš stranu, že to... Ne. Jako vážně. Ne. A znova. Takže chci to zase další příběh, aby jsem získal aspoň zase ten jeden. Pokud jsem se v tom levelu aspoň dva pro vás, jestli to vy, tak pro vás to klidně udělám. No, takže jsem vlastně zjistil, že Vendaly bydlí na Praze 5, nebo spíš bydlel, když jsem narodil. Měl tady byt a já taky bydlím na Praze 5 a ten šupák mi to prostě neřekl vůbec, že bydlel tady někde na Praze. To je fakt hrozný, on se nezdá. Ten kulišák jeden. Sakra, ale tak teďka to nějak nevychází. Chce to nějaký nový příběh, mě žádný, ale nenapadá, bohužel. Jo, víte, proč vychází video až dneska odpoledne, protože včera večer, neboli dneska ráno jste ho měli mít vy, ale neměli z toho důvodu, že prostě jsem na to měl prostor a když už jsem i na to měl náladu, tak jsem bohužel nemohl, protože já mám vlastně pokoj a hned za tímhle počítačem, neboli tamhle, jak mám tu kameru přímo tady směrem tamhle. Neboli počkejte, když vy to vidíte obrazově, takže tamhle když zrcadlo překvapivě. Tak to vlastně úplně tamhle, tak mi nebude tamhle. A asi tak 20 centiáků za zdí má postel moje máma s tátou. A to nechcete, aby vás slyšeli svoje moje? To jsem to právě řekl. Rodiče vlastně, když natáčíte, to vážně nechcete. A už vůbec ne, když natáčíte takhle rageovací hru. Matrix, madafaka, teďka nechápu, co jsem to sakra udělal právě, ale jo, já vím moc dobře, co jsem to udělal, protože jsem právě zhupnul s hraností do té Tady to už není vtipný, dáme panové, tohle chce vážný tón, takže začnu mluvit od týho chvíle takhle, výborně, daří se nám to úplně úžasně, dáme panové, já jsem tak šťastný teďka, to je debilní hlas, já vím, dobře, přestanu s tím, a teďka odraž se a, to je debil, to je takovej, ne, v pohodě, Adame, v pohodě. No! Mě začíná bolet hlava, nevíte, čím to je. Já to teda fakt netuším, můžete mi to napsat do komentářů, čím to asi bude.
jsem tady zase já, ty lávo. Výborně, mám jeden. To je úžasný, to rád slyším, úroveň splněná. Dejme si pro druhej. To bude jenom dobře. Výborně, tak semka, skoč sem, výborně. Výborně, máme dva. To slyším jedině rád. Opravdu jedině rád, ne. Víte co, dámy pánové, já budu spokojený, úplně čistě spokojený, úplně na 100% teďka pro tady to video, když získáme jeden jediný Celeburn. Já budu tak šťastný, já budu mít svýho miláška. Ne, já jsem řekl dva nebo jeden, já jsem chtěl říct dva. Dva Celeburny a budu mít svý dva milášky. Já budu tak spokojený nosič na kafe, nebo já nevím, jak ho mám nazvat, prostě jsem to já agenták, prostě svýho agentaka a budu tak spokojený, protože budu mít svý dva milášky. A ne, já ty dva milášky taky mít nemusím, protože tam taky nemusím doskočit, že ano, samozřejmě. Ne, já tam prostě nedoskočím, jak jsem říkal prostě. Ne, hele, agentaku, já jsem Adam, já jsem prostě a hraju za sebe, a hraju za tebe, agentaku. Takže agentaku, jestli chceš si jít do milášky, musíš se snažit a já už možná bych mohl přestat mluvit s takovýmhle debilním tónem. Víte co, dáme panové, já budu extrémně spokojený, jestli získám ty svý dva Celeburny, neboli dva miláčky, neboli svý rekuličky. Až teďka jsem si uvědomil, že to zní sakra divně. Víte co, jsem si ještě uvědomil, že vlastně tady to video, celkově tady ten druhý díl, nebo celkově ze všech videí, který jsem kdy natočil, je tady to asi úplně nejvíc rageovací, kam se na tady tu hru hrabe. Super, ne, to není Super Mario, on se jmenuje já. Cat Mario! To fakt nechápu. OK, takže teďka spadneme tady do vodičky, otočíme se, skočíme sem. Oh, tohle mi už víc krát nedělej, kámo. Co spolu? Ty jsi taky inteligent, prbzi edutaku. Víte co, ne, stačíme jeden, já chci svýho miláška, dostanu svůj prstínek a ten si pak nasadím na svůj, to jste neslyšeli, prostě chci svýho miláška a to mi bude stačit prostě pro, bohatě mi bude stačit jeden milášek, já budu spokojený, já budu na 100 000% spokojený, protože proč se kradeš, že jo, já se tady rozbrečím, dámy a pánové, proč mi tohle děláte, proč jsem si vybral tady tu hru jako sérii, proč pro boha, proč jsem něco takového udělal? Pro boha, co jsem to znova udělal? Ne, chce to zachovat klid, dáme panové, chce to zachovat klidnou hlavu. A dostat svého miláška, výborně máme svého miláška. Já jsem tak spokojený. Jo. Máme to. Ano. Já už vím, co dám do nejlepších momentů. Tady to, vystřihnu obraz a dám tam jenom ten zvuk. To zní tak perverzně. Wow, já jsem se ale přitom i zapotil, to jsem na něho říkal si co, ok, dobře, tak to jste neslyšeli. Takže pekelně hluboko, ale tam je černá skřínka, nice. A tak náš hrdina vkročil do další jeskyně. Přesně tak, já jsem ten hrdina, kdyby náhodou někdo věděl, jako víte co, musím se tady na sebe upozornit, protože... Pohnul se doleva. Skočil. Aha, ok, tak dobře. Co to je? Hlavně jak si domů! Oh shit! OK, já už natáčím 35 minut, dáme panové. Ne, dost. Výborně. Dáme panové, já jsem extrémně rád, že jste si podívali na tenhle druhý díl na mojí Let's Play sérii na hru Black Hole. Jsem velice rád, že jste byli tady se mnou a užívali si toto video, toto dlouhé video. Věřím, že jste si ho neuvěřitelně užili jako já samozřejmě. Budu rád, když zanecháte u tohohle videa palec nahoře, budu rád, když zanecháte i odběr a budu nesmírně rád, když se objevíme, nebo já se objevím samozřejmě u dalšího videa a vás uvidím u dalšího, no já vás nevidím, jakoby, no to víte, jak myslím.